Já vás všechny srdečně vítám při dnešní příležitosti udílení čestných občanství a cen starosty městské části Praha 6. Všem, kteří dnes budou oceněni, z celého srdce blahopřeji. Vážím si toho, že zrovna já jim mohu potřást pravicí a předat ceny. Děkuji vám. Já jsem se na to díval, že už 41 let sloužím vlastně tady vedle baráku na Dukle a že tak dlouho jsem tady vydržel a za tu dobu mému srdci přirostla Praha 6. Ještě jednou vám moc děkuji a fakt já si to moc vážím a cením to ocenění. Děkuji. Ještě jednou blahopřejeme Imri Gugár. My si toho vážíme. Je to další připomenutí osobnosti hudebního skladatele Jana Hanuše, významné osobnosti druhé poloviny 20. století v našem kulturním světě. A připomínáme si to v roce jubilejním, v roce 2015, kdy řadou kulturních akcí, koncertů, besed, konferencí si připomínáme stoleté výročí narození Jana Hanuše. Děkuji vám. Děkujeme. Já bych jenom rád poděkoval zastupitelstvu i panu starostovi, že si po 12 letech od úmrtí na otce vzpomněli a připomněli, že tady prožil značnou část života na hoře na Hanspalce. A ta velká část života už byla poměrně, patřila mezi tu komplikovanou díky zájmu našich orgánů po tom 68. roce. Takže ještě jednou děkuju moc krát. Jo, děkuju. Nezbývá mi nic jiného říct, než poděkovat za tátu a budíš to připomínkou pro ty budoucí, že tady byl člověk, který nevytvářel něco pro danou chvíli, ale do budoucna, kdy ten kulturní prožitek to přinese mnoha dalším generacím, což je toho důkazem i po jeho smrti. Děkuju všem. Děkujeme za vaše slova. Takže to je určitý problém, že pan generál má výročí 120 let narození a když se podíváte do učebnice žáků 6. 7. třídy, tak je tam půl stránky na formátu A5 o celých legií. Čili to se mi zdá velice málo. Proto znovu děkuju panovi starostovi, že si na to vzpomněl, nebo vzal ten návrh, co mu někdo předložil, protože si myslím, že to pan generál si zaslouží. Mnohokrát děkuji za tohle čestné členství v Praze 6, které si naše rodina velmi váží. Můžu říct, že Praze 6 jsme všichni vděční, že můj otec si tady v Praze 6 mohl zažít poslední léta svého života v klidu a velmi příjemném prostředí. Děkuji. Děkujeme za vaše slova. Děkujeme. Jsem neobyčejně poctěn, že tady můžu být jako velvyslanec Křevělka, Hochomůrky, Rákosnička a všech těchto z těch velikých hvězd, který provázely moje dětství, který provázely moje děti a který budou provázet děti mých dětí dozajista. Tuhle cenu z duše rád panu Smetanovi předám, protože je v dobrém klubu. Hezký odpoledne. Děkujeme, Jane. Že pana Smetanu srdečně celý sál pozdravuje a přeje mu pevné zdraví. Pro mě je Praha 6 emotivní záležitost, protože já jsem se narodil v ústřední vojenské nemocnici
aby měsíc na to zrušili tam porodnictví, když armáda i tehdy pochopila, že už nemůže nic riskovat. A tam jsem i vyrostl, protože dodnes mý rodiče bydlí na bateriích. Vychodil jsem tam školu, ZDŠ Norbertov, sport jsem začal v Tatranu Střešovice, pak tady na Julisce. Takže s Prahou 6 je zpět celý můj život, profese posledních 20 let. A tudíž si neuvěřitelně vážím čestného občanství. A má to pouze jednu trošku negativní stránku, že všechna tato ocenění a ceny připomínají věk. Což je trošku mrzuté, ale to potěšení, z které z toho mám, toto bohatě vyváží. Děkuji. Jsem rád, že naše radnice se rok co rok vrací k pojmu čestný občan. A přeji naší městské části, abychom měli co nejvíc těch nedekorovaných, ale prostě mezi námi žijících a přítomných čestných občanů, kteří to se svou obcí myslí dobře. Na závěr se vrátím k děkování. Děkuji vám za vaši pozornost, kterou jste mě právě věnovali.